Gang Beast! Gang Beast! Krásný den, přátelé, my vás vítáme. Já jsem Nikolas, takže... Nikolas Cage vás vítá a já jsem tato růžová to. A jdem se zase mydlet, že jo? Já jdu zachraňovat svět. Ty jdeš zachraňovat svět? Růžovým. Viděl jsi vůbec někdy film, nějaký film s Nikolasem Cagem? Ano, 60 sekund. Mám ho rád. Jo. Oh. Čau. Čauko. Čauko, Luko, Marko. Nazdar, nazdar Niku, vole. Nazdar, Belos, jak se máme? Dobrý, dobrý. Keperos. Pojď. Ty vole, vypadne. Já jsem si říkal, že asi tam... Počkej, moment. Žádný moment nebude. Je! Já nic, já jsem začal... Neřvi, prosím tě zase, pardon. Jo. Kolik to nahráváme, Tak jsou tak ve dvě ráno bych... Ve dvě, no, ano. Ne. Ty vole, Niku. Ne. Niku neser, vole. Niku, Miku, Miku, Fiku, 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 Fiku. Ne. Stavlos. Halo? Herečko? Viděl jsi skálu? Kráčející? Ne, kráčející. Jsi ne, nevím. Ne? No, hraje Sean Connery s Nickem. Dobře. Je to v Alcatrazu. Neviděl? Tak to jsem asi neviděl. Je tam chemická zbraň, která rozpouští lidi. Jo, oh, tak to potřebuji. No tak samozřejmě, jo. Dá se sehnat u nás? V Sapě třeba? Padáš? Jsi chtěl chytit, ale nevyšlo. Já ti, počkej, já ti hodím záchranný prkeník. Záchranný prkeníci? Tak, Nikola se nedá. Niko, no tak ty vole, co to rovnou můžu vzdát, že jo, když hraju proti samotnému Ghost Riderovi. Nick Cage. Nick Cage. Nick Cage, oh. A lopatky ty mi našli, tě to mě naválo. Hele, prosím tě, ty máš taky naváto. Nemám, jenom druhý pivo teprve. Dostaneš kopanec, a kdybys náhodou to přežil, tak dostaneš ještě lepák. Šup. Fuky, lítáme. A lítej ty vole, leď. Oh. Až zle, vole. Ne, vole, tam to... Aspoň, že tak, ne? Jo, tak to bylo jako, to byla férová ta remejza. Férová. Stav bez tíže. Beasts! Já bych chtěl to, chtěl bych kolor. To ruský. Kolor? Ty vole, já jsem tamhle ten, ty vole, já jsem... Ty jsi málem jako zpětního Nika, jo? Já jsem byl tak zaujatý Nikem, prostě jsem koukal na něj. Jasný, vole. Jsem ti chtěl dát hetku, jasný, jsem si vole. Z toho pustil balónu vzducholodě. Vole, tenhle díl bude, nebude mít prostě nějaký supermeno, Nicolas Cage v Gang Beast, nebo něco takového. Okej. Okay. Tenhle je dobrý, hele. Tamten, já jsem. Pára. Jo, tak nesplet si, za koho hraju. Pára nad megahrncem. No, to je ono, přesně, Lukáši. Tak půjdeš do páry. No, nevím, ty půjdeš do páry. Ale prosím tě. Ty půjdeš do páry! Lepší než jít do plynu, ne? Děkuji ti. Čau! Pusť se. Wow, okej. Jsem čekal, že to vyskočí teda. Víš, jaký jsou nejlepší fanoušci? Nevím. Židi. Z vlaku. Rovnou do kotla. Já vím, trochu tmavý, no, až budu... Asi celý vypípám tohle místo. Ne, tak trochu forky musím být, jo. Trochu jo, no, ale tohle už možná bylo moc. Myslím si, že všichni mají rádi trochu černý. Ne, anebo růžovej. Růžovej. Růžová to může být. A ty se ladíš, ty bude, tady máte tvoje... To je tvoje koupela. To je tvoje koupel. Vole, svině, vole, Nixku. Bublinková lázeň, ať je prokoutím ploutem. Ale prosím tě. Jste vole, jak tam nahodil. Jak nějakou rybu na vlasec. Tohle seš, vole. Au, nějak to brní. Brní mi to. Tahá mi to nožičky. Au, jsem takovou voltič. Voltrubku. Ne. Zadržíš ty čeky, to kdy mi dal. Neboj, ty vole. Tak, vem ho. Tak ještě jednou. Hetku. Ne, moje nožičky, au, Niky, zachránce. Juchu. Jo. Růžovka vyhrála. Růžovka Mandín. Vzpomínáš si na Růžovku Mandín? V čem to bylo? Fight Night Round 4. Ten box. Jo, jasně tam ten. Jak jsme na náledovku se dali s těma porožkama na ruce. Drsňáci.
Tam nešlo o drsňáctví, že jo? Tam... Chlupatá tepá ponožka. Přesně tak to. Jaj, skopňo, tím se kope, tím se kope. Lukáš, nemůžeš říkat skopni ho, já jsem to. Skopni to. Skopni to, přesně tak. Au, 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 au. Skopni to. Au, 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 au. A dělej, že nic. Tak, pojď. Hovne. Au, vole. Tam seš hov. Ty seš to, tak seš hovno. Za zadek. Ne, moje prdka. Dělej, vyskoč. Za zadek. Tady se ty krylámy vlastně, veď? No, proč jsi? Ne, mě to, mě to! Jacku, vole! Jacku, je to studený? Kdo ty ti mrzne mozek? Huh, dobrý, dobrý, dobrý. Suproš. Luko, jo, tak ještě, ještě. Niky vede, Niky vede. Niky Minajus. Ale Perkénus, mám si Perkénus. Jasný, vole. O, ten růžový svět, ten ladí přímo k té pleti. Dvoj, já mám takovou headku jednu. Jo, ti dám plajť, vole. Čáko, bélo. Nazdar. Růžováku. Wow. Wow. Au. Už se tady propadá. To je zběsilý klikání. Je to hrozný. Jo. Tak, sever. Sever? A prohoď. A jich. Sever proti růžovce. Ne. Jo, já ležím, sakra. Já se doufal, že jsem tam nějak... Ne. Tady máš cihlu. Yeah. Dobrý. Ty krása. Dobrý, Luko, jedeš bomby. Niky přináší štěstí. Niky přináší štěstí. Martin si prdnul mikrofonem. Tak, je po tobě skočím, udělám A já tě vezmu a udělám hop. Tady stačí málo přece. Já vím. Tady stačí jenom se dostat. Co je, teď jsem se dotknul rukou. To není fér. Ale je. Nazbírám prach jenom. Ty uklízíš. Prachy. Pardon, já to jenom tady otřu. Já tady vysmejčím. Tě taky vysmejčím, ty jo. Já tě mám. Oh my. Já to, ti to otočím na ksicht a vypálím ti zrak. Mhm, už na to. Jo, proto máš ty brejle, vole. Už to točím. Nevidím. Pomoc, je to nějaký mostičky, pojď mi pomoct. A jo. A když to rozločíme, bude diskotéka. Ne, moje světilko. Ne, moje dička. Můj sloupek. Hajzle, vole, pust. Ok, tak my si... Hej, Danu, je to hýber. To se neřeklo. Pojď sem, ty hajzle. Ký skoky. Ne. Vkopej ho! Vkopej růžovku do hlavy! Pořeš ho s třepama! Teď ho podříznu. No, že jo, vole. Nemal jsem, ale... Jak jeně. Ne! Hů, to bylo náročný, ty vole. Marťa nerovnává. Au. Ježíš, znamen páteř, ty vole. Dobře, že tak. Jde gumáci, nemají páteř. O, mašina. Machine Führer. Führer. A jsme, ty vole, nemůžeš to říkat na vlaku, když si potom, co jsi říkal, ty vole, tam tu věc s vlakem. Tak. Dobrý den, pane Führer, jede to do kotle. Jsi debil, vole. Ne. Ale už se to nějak vrtí. Už se to nějak klepe, no. Klepe na dveře. Ty vole. Jo. Já jsem tak zasmál, že jsem zamotala hlava. Ne, fakt, úplně... Jak když mi stoup alkohol do hlavy. Nepotřebuješ tady hlavu. Ach jo. Enjoy beef. To jsem čekal, co? Já taky. To je dorovnal? Ne, jasný. Dorovnal, no. Samozřejmě, jsem to potřeboval trošku tréninku. Do 8 daleko. Já jsem nevěděl, jak na Nika je. Je. Na Nika, pořád. Já neskáču. A neskákej. Já budu tady. Já taky neskáču. Já se tady lehnu. Až se střetnou, tak tam k tobě vlezu. Hmm.
Ježiši Maria. Stávej se meno. Se meno. Co se... Oj. Bude jak ten Van Damme. Mezi těma kamionama. Oj, dobrý. Já se tečím těničkem. Jako Van Damme, vole. Pink Floyd. Hele, hop. Ne, se... Jo. Ne, nemusí skákat. No to nešlo už vyskočit. Jsem tě předhonil na kole. Jo, do 8 daleko. Do 2, no, no jako. Jo, výborně, metrní. Moment, jo, moment. Ano, dobře. Moment. Můžem. Dobře. Tak, udělám. Co jsi koukal, co koukáš tam? Ne, počkej, moment, mám právě výstavně oči. Vstávej, vstávej semínko, vstávej. Tak, dobrý. Říkám. Halo? Vstávaj nějak pomalu, Niky. Tyva Niko, ty vole, tak to bylo hustý. Jsi chtěl aspoň odřít ten tvůj ksicht, nebo ten... Jsou nám ti brejle, ty vole. Jsou nám pilotky, jo. Stále no. Randal. Sakramenský. Uf, ještě žádná výstaně. Vůbec nic takovýho. Ty vole, furt necítám to bude. Jo no, ty vole, blbý. Ne, ty vole. Nice, ne. No, to jsme daleko. Hm? Jo, dobrý. Tak jo. Jau. Tak jo. Co to je za mapu? Co Traver. To je? Jo, jasně, já to jsem úplně zapomněl, že tady je, ty vole. Jo, žraloci. A jo. Pust. Ne, chci já trochu zábavu. Kam? Tak, teď. Teď můžeš do vody. Já se chytnu toho. Moje klícka, ne. No vůbec. To nemyslí, frajere. Na to nemyslí. Žralok. Ne, vůbec. Žraloči, ráci. Pust se mě. Ale ne. Hele, hele jo. Vše tady. Vem to si ho. To bylo v plánu? Prosto. Bylo v plánu? Tohle jo? Záda hodím. Ne. Pojď nakrmit. Nakrmit žraloka. Nakrm sám. Nakrm se sám. Nakrm ho sám sebou, tam chtěl říct. A hop. Hop. A uopo. Dobrý, no. Koufáš, ne? Doufám, dobrý, já se krásně. Přátelé, doufám, aby se vám dnešní video líbilo. Do 8 už není tak daleko a mějte se krásně, budeme se těšit příště a Martě to vyhrál. Nečekaně otočilo. Ne, nečekaně. Čekaně? Mhm.